Honza Krasinský, to je vlastně člověk, který začal u nás v Falici, že jo? Já jsem poloslovák, a proto jsem lepší než všichni český sportovci. Pavle, ty vole, dej si hlavu z prdele a začni cvičit jako chlap. Pojďme se, jak to čurek vypadá, vole. Pojďme rozbit toho grznára. Pojďme ho rozbit. Kufor, otvor si kufor, co tam má. Tak pojďme rozbít grznára, vyzvem ho do klešu a... Nasadám do tohto fára. Počujeme, Rigo Danza. Táto haraburda vydrží... Bráško... 500 km, alebo budem tlačiť. Preto si ma zobral, že som to odtlačil do pozdne. Toto akože není žiadna haraburda. Čo je? Nedvíha do piči, prečo? Majky. Neviem, asi nás chce vynechať zari a chce točiť s grznárom sám. A my sa tu vozíme v noci zbytočne? Dobre, my už sme tu a ten kameraman sa volá Matrix? Náhodou. Áno. Lebo on točí videa aj pre tohto Marka, tak vy sa poznáte, nie? Jasne, teraz sme kamaráti. Napíš do komentára, kto je väčší frajer. Rigo Danzo, čo žere cheeseburger na ceste, alebo ja, čo mám osenú kašu. Alebo Sam Sulej, alebo Aleš Lámka. Ahoj, čau. Dorazili sme. Dorazil tak som. Tak ma bolia kolená, ty kokos. Ako keby som 500 km odšoferoval. Vlastne aj som odšoferoval, lebo tento pán tam... Kámo, to sú čisté pičoviny. Ale nevadí. Ideme sa fajnovo rozbiť do Max Fitness Double, do Udleovce. Ja si idem zacvičiť a ty ma počkaj tam vo fabrike. Aha, dobre, dobre. Odrobci, dobre. Vieš čo, ja... Lebo Mongoli boli otroci, voľa, keď neboli otroci. Neboli, ja ale mali malé kone s krivými nohami. Áno, na tom si došiel na Slovensku. Vnútri je zima. Dobre. A tomu chválim, že si zvládol túto cestu do piče, na koni si docvával cez celú Áziu. A ešte k tomu, aj teba som vláčil so sebou. Osedlal si si celé Maďarsko. Áno, a ty si sedel za mnou a spal si celú cestu. Osedlal si si celé Maďarsko a teraz ešte šikanuješ mňa, Slováka. Čo je? Slabota. Čo je slabota? Ty. Prečo by som bol slabota? Si slabota. Môj totál je 820 rokov. Koľko tvoje to? Víš, čo máš krečok, doma si to tlačil? To je škrečok, ktorý predsval celú Mongolsku do piče, to vážne. Sorry, že nebudem držať dvere, ale Sveťákom nedržím dvere. A s týmto pánom si idem dneska zacvičiť, on je nás dnešný špeciálny host. Mne nikto nezná, vole. Teba nikto neznáš, si najznámejší na scéne. No, ja by som v Kolumbii, vole. Áno. Čebo, Clash of the Stars. Ten buzerát, vole, nikdy budí svoj věřte. Podívejte se, jak ten čurek vypadá, vole. A to je naturál, ty vole, s Martinem, vole. Ale je to Slovák, takže tomu věřím, protože Slováci, přátelé, jsou jiný level, vole. Jsou prostě lepší, jakože sportovci. Oni mi natural. A to je ten důvod, proč jsou lepší sportovci. Maďarsky nakopáváš. Třeba bych začnul mluvit maďarsky. Na ně? Igen. Máme se tady, vole, pojďte ještě podívat, vole, na naši fighternu. Nejlepší fighterna v Evropě. Crossfitárna, to je takový to proti... Kde precházíme za zavretými očami, len takto? To je proti podprůměrnější. Ale musí taky dostat šanci, vole, ty handicapovaný. tady se prostě... Všechno koná. Ne, tady se konají amatérské ligy, MMA i boxu. A já tady vlastně pořádám dvakrát do měsíce veliký sparingy celorepublikový. Tady prostě se koná to největší zlo. Zas ideme disciplínu, ktorej ťa porazím. Môžeš tu mať 100 euro, 200 euro, môžeš byť Maďar, Mongol, Rus. Jak toto znášaš vôbec, takéto drtivé porážky? A to ešte nechci nastúpiť so mnou do tej klietky. Povedz, kto vyhral a okolo? Mali sme challenge Hackendrap a on dal 16 opakovaní, ja som dal 4 z 200, 5 ma vypla, ale treba dodať, že ja som tam prišiel nevyspatý, neoddychnutý a on prišiel tam, kde si dal
50 mg metánu denne ráno a večer predtým. Verejne sa prizná, že bude po 20. Počkej, ale či je to chyba, že si naturál? Či je to chyba, že si naturál? Či je to chyba? Mimochodem, ja som taký na půlslovák. Ja mám vlastne dědu tamhle z Nitry, takže ja som poloslovák a proto som lepší než všichni český sportovci. Abyste nevěděli. Abyste nevěděli. Trháčky jsou povolené a háky. Jo, jasně, tyhle, jo, ne, jako bez trhaček prostě cvičíš ruce akorát. Počul si krála, to isté tvrdím a já. Používaj trháčky. Hlavně takový ty kulturisti, kteří mají ty obrovské ruce a špatný záda, nebudu jmenovat, tak by měli ty trháčky speciálně používat. Sa ti pomaly končí tréning, Majky. Môj tréning sa tu nekončí, ale môj tréning pri tejto váhe začína, kamaráde. Tu okay. Len začínam. Ešte sa ani trhačky nedávam, je to také ľahké. Dobrý, nestrafný. Natural, Pavel. To sa chváliš alebo urážaš? No, pozor, vole, ja som vlastne aké natural. Ste u vás na tý Európie, vole? Tak jsem vlastně tam měl výhře z plotínky a... Tak v Trnavě, že? Já jsem tam byl. V Trnavě jsem byl, no. Jo, ty vole. Tak tam jsem měl výhře z plotínky a i přesto jsem vlastně dokončil ten trojboj. Jo, a díky mně Česká republika vyhrála v pořadí národů. Kdybych to nedokončil, tak jsem byl až třetí. To byla moja prvá součást trojboj. Jo. A s výhřezem plotínky jsem tam vlastně dřepnul 280 jenom, teda dřep. V drezu 200 bench, což ty vole, kámo, ten bench, ty vole, to znamená lehcí tuto. My museli zvedat si lavičky, vole. No a mrtvý tak 150, ty vole. Ale dokončil jsem. Výrazným plotínkou. Ty vole, to bylo hrozně. Dobré. Dobré, dobré. Bome, hop! Moja tajná zbraň je cukrenie. Teda užívam viacložkový cukor 50, gramov cukru si vypijem počas tréningu, aby som sa poriadne vycukril. Mrdka je to. Do píčeku, cukráš z kurvenej, vole. Puzerám, vole. Cukr, ty vole. Já od tí doby, vole, co nezávodím, v životě ani jedinej den nedržel dietu. Já úplně, vole, jak si řekne dieta, vole, tak se mi, vole, kroutí, vole, nohy v pěst, vole. Bomen! Dávaj! Král zostal hodný svojej povesti. Král hodný svojej povesti. Ja by som ťa ešte spýtal na jedného Čecha, ktorý vraj tiež býva tu na okolí. Anabolic Horse. Honza Krasinský, to je vlastne človek, ktorý začal u nás v Falici, že jo. Cvičili sme spolu, točili sme i nejaký videa. Honzovi fandím, proste je proste to stará škola. A nebudu říkať, že to je môj svěřenec, bývalý nebo takhle. Ale je to prostě můj kamarád a mám ho rád, prostě chci, nebo přeju si, aby se mu dařilo a jemu se daří. Takže na rozdíl od spousty lidí, kteří se mnou spolupracovali dlouhodobě, tak on se skutečně daří a ty pičo, vole, přeju mu to. Tak doufám, že aj s ním si volá, kedy natočíme videjko, keď tu budeme v Čechách na budoucí. Ale není problém, jako, protože říkám, máme velmi dobrý vztah, takže když mu řekneme, že jsme točili spolu, takže nebude mít problém prostě s váma natočit určitě. Vidět. Vidět, vidět, daj dole to čávku, ukáž sa. Keď som bol mladší, som dal ani 310, ale... Ale ani klietky sme nebudeli. Myslím si, chlapci, dajme takýto deal, že ako ja, ako som tu jediný naturál, predpokladám, že mi zhodíte z tých 250 na 230. Súhlasíte? Poď si, daj si. Idem si pre tvoju krv. Navoniaš. Hop, dávaj! Oh, yeah!
Víte, co je zvláštní, že mám třeba mnohem víc právě fanoušků na Slovensku než v Čechách. Slováci méně závidí. Jo, protože tak, Slováci za první závidí, jsou prostě normálnější, za druhý každý ví, že jsem stejně napůl Slovák, takže prostě vlastně fadí ne Čechovi, ale Slovákovi. Stejně tak vlastně Češi závidí zase Čechovi. Brzy nám pově, co si dáme na ty ruky? Ale já bych dal nějaký cviky. Ale dáme základní cviky, prostě žádný píčoviny, žádný klapky, prostě něco, co má ten progresivní potenciál, ne? Že za posledních pár měsíců se zjistil, že skutečně nejenom na sobě, jsem to vyzkoušel na mých svěřencích, že skotovka na biceps je jeden z nejlepších cviků vůbec. No, je to prostě izolovaný, zároveň je to základní cvik prostě, jo. Čili ten debílek Larry Scott, který se neměl rád, ale prostě byl to první mistr Olympia, tak věděl, proč to dělá prostě a měl pravdu. Mimochodem, Coleman taky cvičil pravidelně skotovku, vole, měl biceps, ty vole, až přes triceps. Keď to cvičil Larry Scott, keď to cvičil Rory Coleman, tak prečo by to necvičili najlepší kulturisti z Nitry? Skotovka, chlapci. Cheers, vás je z Nitry. Cheers. Ty byl, že je teda super série? Vám na svůj plán je najlepší. Já se jak tím... Ne, kámo, ale víte, co je největší prdel, že já, když mi bylo, nejme tomu 20, tak jsem měl jakoby ruce jako nejslabší party a díky tomu, že jsem skutečně na to vymyslel systém, který fakt fungoval, tak v konečném výsledku dneska, teda je to taky hodně u těmu, že se mi ty nohy utrhly, tak je to o tom, že mám jakoby ruce jako nejsilnější party, respektive mám dneska lepší než nohy, ale to je takový tomu, že si to vymtrh. Koliko si mám biceps? Nevím. Ale jsem pade. Pade? Jsem 50 přes ruku. Ale povedz, že na jakou výšku, že máš no, výšku? No na 170 cm jsem měl 50 přes ruku a nejvíc asi nějakých 110-112 kg jsem měl. Skotovku. Pojedeme tamhle styčí, prostě dva základní věci a potom tamhle na kladce pojedeme normálně sedě, opřený lokty a dopumpovat s 15. Smysl tady z těch super serií je to, aby ti rostly ruce ty čuráku. Kde to čo je, Marek? To je dobrý, jo. Grzy, to si ty. Já mu hlavně tady jsem byl v té Austrálii, jsem byl veliký, ty vole. Kam se na mě všichni sebe. A to je čo, to je žlus nějaký? Jo. Jo, to je, tohle je přesně to, co je potřeba k tomu. Tohle bez tohohle nelze. Ale no, pozri se na mě, ide to aj bez toho. Jo? A vypadal si takhle, jo? Ještě nie, ještě nie. Tak se prober blady. Můj prime se len blíží. Odsaď posaď, či jak se to volí? Odtaď potaď. Odsaď posaď. Odsaď posud. Takže žádné srandy. Stej na ty, chlapci. Ostaň natura, pokiaľ se dá. Ne, je to pravda. Pozor, je to pravda, přátelé. Všichni mi mají za hrozný osypače a tak dál, ale já jsem cvičil od nějakých 12-13 let do 19 na čisto. Takže mám na čisto odcvičeno... A jenom jsem hulil trávu, vole, a chvastal. Na začátek dobré, no, první sex ve 14. Yes. S klapem. Ne, ale první sex ve 14 a poprvé jsem vlastně začal sypat a užívat pervitin až 19. Keby si sypal, ani 5 nedáš. Takže... Preto nesypem, aby som dal čo najviac. Poď to dopredu, dopredu, lokty dopredu. Neojebávaj to. Evo no. Tá otázka, Pavel Beran, Evo, čo hovoríš? Tak, hele, ja som rád, že si tú otázku položil. Teď mě dobře poslouchejte. Klidně to zveřejněte, já si myslím, že určitě to zveřejníte, protože to je prostě poprvé, co budu mluvit o Pavlovi, teďkon po tom, co předvádí na soutěžních podích. Prakticky Pavel Beran udělal vynikající výsledek v roce, a teďka nevím, jestli to bylo 2016 nebo 2017, kdy vlastně vyhrál Arnold Classic,
vyhrál Evils Juniory, pak byl druhej v kategorii do 100 kg v mužích a nějakým záhadným způsobem diskvalifikovali prvního, byl to Němec, který ho diskvalifikovali, nevím z jakého důvodu přesně, něco jsem k tomu slyšel, ale jak to přesně bylo, to skutečně nevím. V ten moment vlastně Pavel se dostal na absolutku Evils a tu vyhrál, čímž vlastně vyhrál profesionální kartu. Rok na to, nebo takhle, v roce 2018 byl poprvý na Evils, to ještě jsme vlastně jakoby tak nějak cvičili spolu občas a takhle, a to skončil čtvrtý nebo pátý, prostě v první pětce na Evils, což byl jeho životní úspěch. To byla obrovská věc, tenkrát stál vedle Rolio Winklára, vedle Osladila, vedle Natana Diaši, vole, vypadal fantasticky. Od té doby jde Pavel jenom dolů, na závodech se mu nedaří, je furt menší, odešli mu záda, což samozřejmě je chyba, vlastně on má poškozený kloub ramení, takže nemůže jezdit některé cviky, což samozřejmě chápu, ale od té doby je Pavel horší, horší a horší. Nevím, proč tomu tak je, letos vlastně byl 16. což je poslední v Rumunsku, na druhořadý soutěži víceméně, kde jako nebyly žádný úplně supermana a skončil tam úplně poslední, což vůbec nechápu. Pro mě by to byla jasná známka toho, že bych měl ukončit kariéru. To, že Pavel vlastně potom skončil 10. na Evils, s tím, že zase za ním nebyly žádný výrazný jména. Prostě to, že se Pavel není schopný, to, že skončí tak, jak skončí na závodech, za to, nejme tomu, nemůže. Ale to, že není schopný během 5 let udělat žádný progres, to je prostě ostuda. To je prostě ostuda, jo, prostě na to, když jsem si myslel, že jaký obrovský je to talent a tak dál a jak daleko to dotáhne, tak pro mě je Pavel veliký zklamání prostě, jo. Jeho tréninky jsou naprosto nesmyslný, cvičí prostě špatně a nemá žádný progres. A to je z mýho pohledu u kulturisty prostě neodpustitelný, jo, je mi to strašně líto, Pavel je prostě kamarád, ale tohle je prostě obrovský průser, nechápu, proč to tak je a měl by s tím něco dělat, protože když něco neudělá, tak může tu kariéru skutečně zapalit. No, prostě Pavle, ty vole, dej si hlavu z prdele a začni cvičit jako chlap, jiná cesta není. Necvičím do zlíhania, protože to je optimálne, ale protože neviem rátať. Op. Čo do piče? 25 Adam, kámo. Na čo? Cvičíme do zlíhania, furt. Iné neexistuje, len do zlíhania. Keď nezlíháš, tak ako keby si aj necvičil. Op. Toto je zaujímavé. Poď. Ohlavu. A už ohlavu to jemní. Ohlavu. Musí to byť kurva do zlyhania. A keď si myslíš, že si už zlyhal, vždy do toho môžeš dať o jedno viac. Ja sa ale řekl nejdůležitější věc, že každý to opakování musíš položit na zem. Mimochodem, co je důležitý u penče úzkýho, nejezdit to až dolů, jo? Jedu prostě triceps, ne prsa, vole, a ramena, vole. Jo? Ruky jsou tam stále, kurva. A teď se pojďte podívat, jak skutečně se dělá francouzský tlak na zemi. Ty ruce jsou tam pořád. Co tam je? Jo, jedu až dolů, úplně vypnu a znovu. Takzvaný deadstop. Úplně vypnu a znovu. Je to tisíckrát účinnější než cokoliv jiného, co jste vymysleli vy. Prostě takhle to má dělat. Takže chceš mám, že Slováci jsou na piču? To se neřek, ale řekl jsem, že já jsem nejlepší. O, ještě? Ano. Kanaturál asi červený. Hej, dosť, aj mi to dalo zabrať, ale stále som toho názoru, že si presypaný kamarát môj, mal by si prestať sypať, nabrať to naturálne cesto a možno by si bol tak dobrý ako ja. To hovoríš mne? Áno. Poď, ideme tam. Poď. Jednou rukou,
a silový kickbacky obouma rukama. Want you to push up on me, let it flow, move it fast, take control of it, baby. Here we go, now you know just how I like it, daddy. Seba všade, ja si myslím, že stačí na takú kvalitnú pumpu. Rigo nás to toľko nedal. Dal. Nedal. Dal. Nedal. Dal. On bol len pravú ruku a ľavú čo, tá raste sama? Tu netreba cvičiť? Grzny, prosím ťa, povedz nám ešte pár slov takto nakoniec. Hele, co se týče tréninku, chlapi víceméně cvičí stejně jako já. Tam jako zase tak velký rozdíl není, cvičí dobře. Jo. Vy všichni ostatní, kdo to sledujete, cvičte jako my, protože to je jediná cesta. Necvičte jako Pavel Beran. Ne, jako já to nemyslím špatně, ale je to prostě pravda. Já to tak vlastně myslím. Necvičte jako Pavel Beran, protože to není progresivní metoda. Prostě bohužel. Jo, to Pavle, sorry, nemyslím to nějak špatně, ale výsledky mluví za vše. Každopádně prostě používejte váhy, když jste naturálové, tak používejte váhy, cvičte základní cviky, žádný zbytečný stroje, píčoviny nevymýšlejte, žádný pumpování, žádný procejtěný technický série, nic, vem váhu, zvedni to, porosteš, je to tak? Chcem sa veľmi pekne poďakovať Filipovi Grznárovi za tento tréning, že nás privítal tu v Plzni. Mohli sme si tu s ním odcvičiť. Obetoval nás 2 hodiny plus ďalšiu, ktorú sme meškali. Tak ďakujem všetkým, ktorí si pozeráte tento kanál. Ďakujem aj dnešným sparingom, aj kameramanovi Matrixovi, že s nami prišiel, prežil túto cestu, aj keď sme nespali. Daj subscribe na môj kanál, odberaj nás, lajkuj nás, komentuj a takéto tréningy vám ešte prinesiem. Predstavíme vám kompletne celú kulturistickú scénu a fitness svet. Len tie najzaujímavejšie a najlepšie informácie vám prinesieme. You can always do one more.